Video číslo 3. Tak, tamhle jsme předtím skončili, tam pokračujeme v jízdě. Spod ty hluky padaj. Teď mám nejnebezpečnější pozici, jet za Honzou. Protože člověk nikdy neví, kdy se lou plácne. Hele, rozdor! Ahoj! To bylo pro všechny stíné skalní fanoušky. A tohle to už je pěkný sešup. To už jako to už jo. A teď tady přijde taková divoká zatáčka doprava. A ta je teda fakt hodně divoká. To je něco mezi červenou, černou a smrtí. Ale Honzik si dává. Juhu, on ji fakt zvládnu. Tak. Hele, ty ho musíš dojet, nebo nám ujede. Tak, teď on velký prd. A já budu ten tady se jediný rozseká, ne? Tak. Tak, jedem. Dojíždíme strejcáka. Co dojíždíme? Já musím předjet, já musím nahrát Honzíka. Takhle, teď názorně uvidíte, jak Pacha je Ruzlova. Tady je strejcák. To je jízda. Tady je Honzík. Výborně, to je ono. A zkus oblouček. Malinka ty oblouček si udělej. Tak. Teď kolem si to sílu do ty nožičky a malinka ty oblouček. Jak on mi ujíždí a já ho dojedu. Já ho dojedu. Dojedu ho. Už ho dojíždím. Já ho předjedu. Předjíždím! Aaaaaaa! Mám oko! Tady! Vstávat a cvičit! Fuj, to je blbý!